Vítejte, jestli se to tak dá říct, do koncentračního tábora Dachau. Buďte rádi, že to vidíte jenom u svých obrazovek po telefonu a že tu nejste fyzicky, ať už dnes, nebo tedy v 30. 40. letech minulého století. Chci vám tady udělat takovou krátkou exkurzi potom po celém koncentračním táboře. Především se budu snažit zmiňovat ne takové ty běžné věci, ale nějaké zajímavosti nebo vám přiblížit nějaké takové body, které jsou možná neočekávané. Takže jenom pár věcí k tomu, co se tady jedná. Původně to vzniklo přestavením muniční továrny z roku muniční továrny z první světové války, která nebyla využívaná postupně od roku 1933 až do roku 1945 se to rozšiřovalo. Primárně to sloužilo jako koncentrační a pracovní tábor, kde lidé tu pracovali primárně tedy v leteckém průmyslu. Dělali komponenty pro Messerschmitty, letadla BMW, pro letecké motory. Dokonce taky pro firmu Zeppelin, která vyráběla komponenty ke zbraní V2, rakety. Jedna ze zázračných zbraní Hitlera, kterým sliboval Mussolini, že vyhraje válku. A celkem to bylo designované asi na 7000 lidí, 7000 vězňů v této konfiguraci. Ale v konci války to bylo až 60 tisíc, takže prakticky desetinásobně zvyšili, nebo naspali tam desetinásobně více, než to bylo původně plánované. A vzhledem k špatné fyzické kondici vězňů, nedostatku jídla, a se tu konci války šířily nemoci. Právě nemoci konci války. Takže to je k úvodu. Hlavní vchod pro vězně do Dachau. V něm tedy měli kanceláře členové SS. Byli tam, kteří odpovídali za chod tábora. Byli tam místnosti, které byly speciálně na to, aby a dostávala z nich informace. A ve vchodu je ten klasický nápis Arbeit macht frei, neboli práce osvobozuje, který měl vězňům symbolizovat to, jak se mají chovat, aby dosáhli svobodu. Zároveň také to bylo trošku řekněme zvláštní druh vtípku ze strany Německa ke vztahu k vězňům. Centrální technická budova Dachau, kde byly takové věci jako kuchyně, prádelna, sklad oblečení, tam v tom křídle se dělali ponižující a dehonestující přijímání nových vězňů. Před touto budovou je Buzerplatz, na kterém museli vězni se scházet vždycky ráno a večer. Pokud některý z nich udělal nějaký prohřešek, třeba chtěl utéct, tak potom ostatní museli tady stát několik hodin. Ty slabší padali, ostatním nemohli pomoct. Prováděli také tyto buzerace, byly k tomu, aby spočítali, jestli někdo náhodou nechybí, jestli někdo neutekl. Tohle je hlavní budova, taková technická budova Buzerplatz Dachau. Zadní části celého objektu, za hlavní technickou budovou, se nachází vězení, kterému říkali bunkr, přezdívali. Tady vidíte jeho mapu. Původně udělali věznici na jiném místě, pak ji museli jednou rozšířit a tady to je ta finální varianta největší, kterou postavili. Má celkem 100
37 místností, takže je opravdu ohromná. Chtěl bych tady zmínit pár takových zajímavých věcí. První, že někteří vězni měli takové speciální privilegované postavení. Volná skupina znamená, že nemuseli pracovat, že dostávali různou porci jídla a nebyli biti, nebo ne aspoň tolik biti, jako ostatní vězni. Z takových speciálních skupin patřili vysoce postavení kněží, kteří měli k dispozici často sami pro sebe tu jednu celu, což byla výjimka. Dokonce tady ta část byla ohrazená, že měli tady svoji takovou vlastní sekci, kde některé z těch cel mohly používat jako společenskou místnost a vycházet a komunikovat. A dokonce jim bylo dovoleno i modlit se a dělat náboženská setkání. Některé z cel byly přidělány na celé stojící v druhé části 40. let, aby ještě více vzali život nepříjemně některým vězňům. Jedná stojící cela měla 70 na 70 cm. Nebylo nemožné dělat nic jiného než stát. A vězni tam mohly být drženi až 72 hodin. V tuto chvíli už tyto cely tady nejsou. Američané demontovali po tom, co se dostali na starost. A vězni byly drženi často bez tepla a bez světla. Pochopitelně bez spánku a bez sezení. Další se skupin se speciálním postavením byli členové NSDAP, kteří z nějakého důvodu padli v nemilost. Toto je Georg Elze, nebo Elze, který provedl v roce 39 atentát na Hitlera v německé takové v mnichovské hospodě, kde se často scházeli. Proběhl tedy výbuch, asi 8 lidí zemřelo a 30 bylo zraněno, ale záhadně předtím, těsně předtím Hitler překvapeně nebo neočekávaně odešel, takže utekl bombovému atentátu. A co mě tady vcelku překvapilo, je situace taková, že tento člověk, který provedl atentát na Hitlera, tak byl stejně držen zde jiné, lépe než ostatní, měl například dispozici celkem 3 místnosti. A opět byl v tom postavení, o kterém jsem mluvil, že nebylo potřeba pro ně, aby pracovala. Nebyly se s ním zacházeno tak surově jako s ostatními. Tak to mě docela překvapilo. Barák, ve kterém žili vězni. Tady zpočátku vidíte, jak to vypadalo kolem toho roku 33. Třípatrové palandy pro každého člověka, jedna koje. Celkem tady bylo ubytováno v jednom baráku 200 lidí. Přičemž tak to bylo tedy naplánováno postupně ke konci války. Dokonce tady v některých, dokonce se byli schopni nacpat až 2000, takže 10x překročili tu kapacitu, která tu byla. A vězni měli za úkol udržovat všechno pochopitelně absolutní pořádku, v absolutní čistotě, mít dokonale ustlané postele, dokonale srovnané věci. Za jakoukoliv chybičku, kterou měli, tak dostali od vojáků SS nějaký trest. Trestem mohlo být například pověšení na kůl, kdy vás za ruce pověsili na kůl, nechali vás tam nějakou hodinu viset, nebo vás byli pochopitelně, případně tam dokonce zakázali třeba psát na 2 týdny. To byla společenská místnost, kde tedy každý vězeň měl vlastní místo na oblečení, nějaké věci na jídlo a tak dále, které musí být také v dokonalé čistotě. Na tuto dřevěnou krásnou podlahu nesměl vězeň vstoupit jinak než bos a pochopitelně časem už na takové vymoženosti nebylo místo. Už to bylo pouze ubytování. Takže takhle vypadaly. Tady ještě jsou
místo na mytí, kde pochopitelně v těch vzhledem tomu, že vězni měli jenom několik minut na to, aby se ráno umyli, byly tady stovky až tisíce, tak to nemohli nikdy stihnout na toaletu. Takže tak to vypadaly ubytovací prostory, víte, později už ani každý neměl své vlastní místo. Tak to vypadaly tady ubytovací prostory. Můžete si představit, že se v nich v průběhu války čeří nemoce. A o tom ještě pohovořím. Cesta mezi jednotlivými ubytovnami, těmi baráky, dneska už tu nestojí. Vidíte pouze jejich původní půdorysy. Stojí tu nechat pouze ty první dvě budovy, ale ty ostatní byly stejné. Celkem jich tu bylo 34. Vězně musí postavit po tom, co toto místo chtěli zvětšit. Chtěli zvětšit jeho kapacitu. Celý ten komplex, jak je vidět, byl obehnán plotem elektrizovaným. Byla tam vodní příkop, množství věží ochranných, na kterých hlídkovali tedy vojáci SS. A tato cesta měla takovou symboliku. Vězni ji každé ráno chodili na Buzerplatz, ale před námi, a po každé večer se touto cestou vraceli z práce. A pokud jim byl daný nějaký volný čas, tak také na této cestě se mohli setkávat mezi sebou s dalšími vězni z jiných baráků. A vězni o tom také mluvili, že tato cesta žila takovým vlastním životem, měla takové kouzlo, že vlastně v té šedí a černotě těch dní plným práce a utrpení měli nějaký volný čas, kdy spolu mohli komunikovat nebo se věnovat nějaké společné zábavě, takže tomu říkali takový jako duch té cesty táborové. My tedy tamhle následně půjdeme se přesunout tam do rohu, kde je krematorium a plynové komory. Přistupujeme k takovému samému hrozostrašnému místu celého Dachau. To je komplex krematoria. Původní budova přestávala, a to respektive takhle. Vzhledem k roce 1940 se začalo zvětšovat množství mrtvých, takže postavili tady první krematorium, a to potom v roce 1942-1943 přestalo stačit, takže postavili ještě tady ten velký komplex, který v sobě má několik krematorií a také plynovou komoru, kam se teď půjdeme podívat. Před hlavní komorou jsou tu komory dezinfikační, do kterých se skládalo oblečení vězňů. Dala se tam plechovka s cyklonem B a spustilo se to, aby se mohlo oblečení dezinfikovat především od nemocí, které tu vládly. Pokud informace tady neklamou, tak toto se nepoužívalo k vraždění, ale pouze dezinfikace oblečení. Vcházíme do samotné části, kterou by vcházeli i vězni, pokud by šli na masovou popravu. Tady je dům, kde čekají na další kroky. Tady je potom místnost, kde se vězni měli za úkol slíknout. A celá plynová komora byla označena jako místo, kde se mají vykoupat. Dokonce tady byly i falešné sprchovací hlavice. V jedné té komoře, ve které se aktuálně nacházíme, mohlo být najednou zabito až 150 lidí cyklonem B. Přičemž teď přistoupím k takové šokující informaci,
Tato komora podle dostupných informací nikdy k masové vraždě použita nebyla a obecně tady v Dachau nikdy masová vražda neproběhla, aspoň tady v té komoře, ale pravděpodobně to používali tu komoru na jednotlivé vraždy menších skupin. Teď se nesnažím nějakým způsobem jak to říct, popírat holokaust, pouze čtu informace, které tady byly provedeny. Čili z nějakého důvodu tato komora nebyla použita k masovým vraždám. Tady v té místnosti potom byly uložená těla, která měla připravit další kremaci. Přecházím do samotného ze samotné místnosti, kde byly tedy 4 kremační pece, do kterého se vešlo až několik lidí. A tady se také prováděly popravy oběšením. Tady potom ještě teda další místnost, další na skladování mrtvých. Popel z krematorií, z mrtvých lidí, se potom sypal do podobných jam, na kterých vznikly a památníky následně. Takže to bylo krematorium v krátkosti. A já jenom tady zmiňuji znova, že v tomto krematoriu neprobíhaly masové vraždy, jak bylo původně plánováno. Probíhaly tu spíše jednotlivé vraždy, ať už tedy plynem, případně oběšením, případně střelbou. A většina lidí, kteří zde umřeli v Dachau, tak ti zemřeli primárně přepracováním způsobeném příliš velkou fyzickou aktivitu, dostatkem jídla a následně také obrovské množství, zvláště v těch pozdějších fázích, tak umřelo na nemoci, na tyfus a další nemoci spojené tedy s velkým množstvím lidí, kteří jsou zesláblí a nemají dostatek potravy. Pohled na domy, ve kterých žili důstojníci SS, pracující v Dachau a okolí. A pohledem se tedy loučíme s výletem do Dachau. A první bych chtěl říct, že jsem se zpětně tedy pouštěl ta videa, tak působí trošku příliš pozitivně, což nebyla původní moje myšlenka. Důvody jsou asi dva. První takový, že ty zajímavosti, které jsem našel, tak byly většinou jako pozitivního charakteru. A druhý důvod je srovnání s Auschwitzem, kde jsem byl před rokem, kdy teda sloužil primárně opravdu na vyhlazování. Toto sloužilo na opracování k smrti, tak v porovnání. To zní jak trošku zvláštně, ale je to víc takové pozitivní místo. A takže teď už jenom pár takových technických detailů k tomu, jak se sem dostanete, když sem budete chtít jet. Jezdí sem z Mnichova S-Bahn, myslím S2, a potom kousek autobusem. Možná za 450 minut se tady tak budete odhadem. Ale S-Bahn je poměrně drahý, jak jsem zmiňoval v některých předchozích videí, nebo videu z Mnichova. Tak je možné se sem v trošku teplejších měsících dostat na kole. Mnichov je docela sofistikovaný systém půjčování kol, hrozně moc různých firm s tím zabývá, takže to můžete srovnat a myslím si, že by mělo mít možné se sem dojet na kole, kdybyste chtěli ušetřit nějaké to euro. To je takovým klasickým typem. Je to tady není asi výlet úplně, je to jako tradiční asi místo na výlet. Tam je tam určitě hodně historie, tam obrovské množství informací, opravdu tam jsme byli 4 hodiny a jsme přečetli 20% z toho, co tam bylo, kdo ví jestli. Takže tam opravdu množství informací až za hlavu. Tak to byl Auschwitz. Napište, jestli to pro vás bylo zajímavé téma, nebo jestli byste radši příště něco jiného.